We come to our sadhana. Dostáváme se ke své sádhaně. You know, always I mention these two beautiful slokas, sutras from Patanjali. Víte, že vždycky říkávám dvě ty krásné sutry od Patanjaliho. And the first Patanjali is talking about discipline. A nejdříve Patanjali mluví o disciplíně. Atha yoga anusasanam. The yoga begins with discipline. Yoga začíná disciplínou. This word of Patanjali, Patanjaliho slova, also was used very much by also one well-known politician called Indira Gandhi. Jeho slova, jeho práci využívala nebo citovala jedna známá politička Indira Gandhi. She used to say in her lectures often. Ona ho často říkávala na svých přednáškách. Anusasan desh ko mahan banata hai. The discipline makes the country great and strong. Je to disciplína, co činí zemi silnou a velkou. And the same word is researched psychologically. A ke stejnému závěru dochází i psychologické výzkumy. By well-known one company in America. Jedné velice známé společnosti v Americe. The name of the company is called Karas, I think. Ta společnost se jmenuje zřejmě Karas. They are making the programs and seminars for the top management courses, you may see. Oni dělají pro ten semináře a programy pro ty top manažery, pro ten vrcholný management. And they promise that their manager will never fail, will be best. A oni potom slibují, že díky tomu potom nikdy jako nesklamou, nikdy neby. And they are having seminars round the world. A mají semináře po celém světě. And they have also the slogan this from Patanjali. A i oni mají tam slogan od Patanjaliho. Key to success is self-discipline. Klíčem k úspěchu je sebedisciplína. It means also in business life. To znamená, že i v obchodním životě you need a discipline. Potřebujete disciplínu. Now, when you see this global financial crisis. Když se podíváte na tu globální ekonomickou finanční krizi. If you think then it is the discipline was missing. Tak podíváte se na to, vlastně chyběla disciplína. And the business which is done without ethic. It will fail one day. A obchod, business, který se dělá bez etiky, jednoho dne selže. Now ask yourself. No a teď se ptejte sami sebe. In these 24 hours. Za těch 24 hodin. What are you doing? Co vlastně děláte? Sleep 8 hours. Spíte 8 hodin? Who is a lucky one today that can sleep 8 hours? No ale kdo má takové štěstí, že může spát 8 hodin? Even you would like to sleep, but you cannot. I kdybyste chtěli, tak nemůžete. Duties, work. Máte povinnosti práci. But 8 hours for your bedroom. OK, tak 8 hodin v ložnici. What are you doing 16 hours? No a co děláte těch 16 hodin? Okay, 8 hours for work. Dobře, 8 hodin je na práci. Who is so honest working 8 hours? A kdo opravdu poctivě pracuje 8 hodin? If you really will work, then there will be no financial crisis. Kdybyste opravdu takhle pracovali, nebyla by žádná finanční krize. But your 8 hours working time. Ale dobře, tak pracovní doba je 8 hodin. What are you doing with another 8 hours every day, not one day? Co děláte těch zbylých 8 hodin každý den? Nejenom jednoho, ne každý den. In 8 hours you fly from here to New York. Za 8 hodin odletíte odtud do New Yorku. Endless journey. A nekonečná cesta to je.
What are you doing with 8 hours? No a co těch 8 hodin děláte? Shopping. Nákupy. You cannot shop 8 hours. Ale přeci nenakupujete 8 hodin. Cooking. Vaříte. Who's cooking so long? No ale kdo vaří takhle dlouho? So let's shopping, cooking, eating 3 hours. Tak dáme na nakupování, vaření a jídlo 3 hodiny. But still you have 5 hours. No ale ještě pořád máte 5 hodin. 5 hours. 5 hodin. When doctor gives injection. Když vám doktor dává injekci? Only some seconds. Je to jenom pár sekund. But this is so long. Ale i ty jsou tak dlouhé. So long. Tak dlouhé. Time, you know. So from 5 hours, let's say 2 hours for your friends. No a tak z těch 5 hodin, dobře, 2 hodiny na vaše přátele. Telefonujete, tam se povídáte. Now 3 hours you have free. No ale 3 hodiny pořád ještě máte volné. To practice every day 3 hours. Abyste mohli každý den 3 hodiny cvičit. That is a utilized your time for best. No a takto využijete svůj čas nejlépe. Nejlépe využijete čas. So design your program. Rozvrhněte si svůj program. Morning till evening. Od rána do večera. When what you will do. Co kde budete dělat. This is the first to organize. Takže za prvé je to uspořádat si to. That means the discipline now. A to teď znamená disciplínu. There are exceptions. Jsou výjimky. Anything can happen between. Samozřejmě může se stát cokoliv. But follow at least 90%. Ale aspoň z 90% to dodržujte.